Zde, tato kružnice, to jsme my. Tak je to všechno jinak. Odesláno klientovi. To je absurdní! Všechno je jinak. Všechno je jinak. Zkusíme vymyslet, jak z toho ven. Že jste to vymyslel sám? To je skvělý nápad. Skoro se stydím, že jsem to nevymyslel já. Dale, sakra srát ješky! Takovou kapotinu mohl vymyslet jenom pořádnej kokot. Famák, co? Každý ksicht navíc, 50 tisíc navíc. Wow, já si žádný posraný žáby lízat nebudu. To teda budeš. To je přesně ono!